Ahoj, já jsem Jaroslav Diviš a bydlím v Odolené vodě. Zpívám 3 roky. Navštěvuji základní uměleckou školu Klecany, kde mě vyučuje paní učitelka Zuzana Treslerová. Dále také hraji na kytaru, klavír a jiné hudební nástroje. Rád poslouchám starý jazz, například mám velmi rád Chetta Bakera, ale také poslouchám rockové skupiny, jako například Led Zeppelin. Mimo hudbu také hrají závodně volejbal, ale hudbě bych se chtěl věnovat i nadále, třeba i v zahraničí. Těším se na vás.